sousedi si řeknou, jo, ty vole, ten má velký kola, ty vole, ale furt je tam takový něco, jako že prostě nevíš, co chceš, nevíš prostě. Čus party, já vás vítám u nového videa. Ještě než začneme, tak vám samozřejmě ukážu tady toho nádherného pejska. No jo, ty jsi nádherný pejsek, ježiši ty vole, ježiši. Zase zvedá tu ricku. Ty utíkáš před tou kamerou, ty už si na to nejsi zvyklá, viď? Ježiši, to je ale nádherný pejsek, ty vole tohle. Ona to ví, že je prostě skvělá, jako. Ona to fakt ví. Takže to byla první, ta nejdůležitější věc. Druhá, moc krát děkuju za objednávky na e-shopu, jste prostě úžasný, skvělý. Jsem rád, že to jede takhle a že si děláte radost mýma jako nějakýma výmyslama a vlastně přeze mě nějakým zbožím, že prostě to funguje. Moc krát děkuju, jsem za to fakt vděčnej a vážím si toho, že chodíte ke mně nakupovat na e-shop. Takže to je ta druhá nejpodstatnější věc. A třetí nejpodstatnější věc, po té druhé a té první, je tady ovce. Jo, samozřejmě, já to auto mám hrozně moc rád. Rozmohl se mi tady takový nešvar, jo. Protože já se, jo, nebyl jsem s těma kolama úplně spokojený tady s těma. Úplně jsem si říkal, že je to takový tuňácký, že nevím úplně. A prostě u mě na tom autě záleží na kolech. Prostě kola dělají auto, jo. Tak to prostě je. Takže s tím furt laboruju. Tohle jako dobrý na sídliště asi OK, prostě uděláš tam parádu. Sousedi si řeknou, jo, ty vole, ten má velký kola, ty vole. Ale furt je tam takový něco, jako že prostě nevíš, co chceš, nevíš prostě. Jo, jestli chceš být tu nějak, nebo jako se držíš diskrétně, nevím prostě, jo. Prostě to tam nevidím, prostě je to takový, tohle jsou takový tunérský léta za mě, jo. Takže, se mi tady fakt rozmohlo něco, co jsem tady ještě neměl. Možná jo, jednou to tady už bylo. Ale neměl jsem to na co dát. A to je prostě rotiform koutek. Já jsem prostě včera se neudržel, nebyl jsem si jistý, jestli tyhle nebo tyhle, takže jsem vzal oboje. Ještě tady mám tyhle, ty teda jsem rozhodl, že ne. Takže to je takový malej můj nešvar tady. Tyhle ty mají ty kroužky, které se mi jako úplně nepozdávají, takže ty bych jako, to už jsem tady zkoušel, jde to zaměny vlastně s těma černýma, takže to vyzkouším s černýma, jak by to vypadalo, když taky nechám nalejt, nevím. Vůbec ze všeho nejvíc se mi prostě zamlouvaly už vody jak živa ty hury, tadyhle ty. Protože to je fakt nádherný kolo, je to fakt hezký, ale ty RSEčka nejsou vůbec špatný v té stříbrný, jsou takový bobrovský úplně. Protože samozřejmě teď na Poršáku, já jedu teďka zase takovýto to světlý období, jo, blízká se na lepší časy, takže jsem nechal dát ultralegery prostě do té stříbrný a vypadá to tisíckrát líp to auto. Prostě si tady hraju tadyhle s tím, tady jsem si teďko udělal klasicky barvičky, jo, aby mi to ladilo těm brzdičům tady, jo. Takže to jsem si tady udělal. A paní je tady. Nazdar. Budeš mi špinavý ty? Gače. No hele, pojď mi tady rovnou říct. Mám tady takový dilema. Hele, který jsou hezčí? Který mám vyzkoušet první? Ty hury, jo. No to jsem tam teďko udělal k tomu, no. Jo, tak ty víš, no tak to jo, no. No, dobře, no. A tamhle ty teda nic, jo. Tyhle jsou hezčí, jo. No tak uvidíme, tak já je teda vyzkouším. Ty jsem si původně chtěl jako tam dát, no. Ty jsou původně teda na to, no. Tak dobře, no. No tady to jsem říkal, že je to tak na sídliště, tohle dobrý. No, takže jste to slyšeli, takže vyzkoušíme první hury. A bude to, no. Takže já to zvednu a jdem je tam zkusit, jak to bude vypadat. Samozřejmě vemu si tady svůj tunerský hever, co mám od kluků z aretačních přípravků, protože prostě je nejlepší. Pak to prostě je. A zvedneme si tu nádheru, tuto ovečku, a dodáme jí nádherné obutí. Takže to se tam tady ty rady moc jako neohřály, já nevím, jestli jsem s tím najel. Tyba, kolik jsem s tím najel, tak. No, do tisíce. No. Takže něco jsem na nich pojezdil.
prostě je čas na změnu, prostě já ty kola musím mít prostě eňo ňuňo. Já si myslím, že bez podložky to nebude ono. Zkusíme to s tou podložkou, hele. To jsou střely, ale... Ty vole, Láďo. Ty vole, já nevím. Jsou zároveň, jako. Jsou fakt zároveň ty kola. Na obrubníček akorát. Tamhle ty budou vypadat větší, no, ty RSEčka. Proč já to musím mít tak těžký? Takže ještě zkusíme ty RSEčka. Podle toho se všechno rozhodne. Všechno se rozhodne podle RSE. Jestli zůstanou hury, nebo RSE. To ti je ještě na osudu. Co se stane za pár okamžiků, jestli se mi to bude líbit v této variantě, anebo v té další. Je to opravdu těžké rozhodnutí. Není to vůbec jako na lehkou váhu brát. Tak jdem na to. Obojí se mi to líbí jako stejně. Vůbec nevím. Řeknu, nebo počkám, co řekne paní. Pošlu to jako klukům, co mi řeknou, co je lepší, a to tam asi nechám. Ty hury jsou takový jako, když to hodně přeženu, takový jako vzácnější, jo. Tady těch RSEček je jako poměrně dost, těch hůr moc jako není. Ale prostě jak jsou stříbrný, světlý ty kola, tak to vypadá opticky větší prostě, no. Tak to prostě je. Ale v obojí má stejnou gumu, respektive rozměr. Na obojím jsou dobrý gumy, takže na tom, tamhle jsou Pirelky, to bude lepší prostě jak ty Hankooky asi. Ty jsou Ventus ty dvojky. Evo, no a já vám nevím jako no, teda. Takhle to prostě vypadá to kolo opticky větší, no. Ale zase nevím, jestli mi ten styl k tomu jde, vůbec nevím, jako. Vůbec nevím, no. Hele. Tak to ještě vám to ukážu jako celek. Tohle je víc takový race, jako, mi přijde. Nevím. Už to není sídliskový sen, jako tamhle s těma radama. Ale prostě, já nevím. Tohle je jako hrozně hezký kolo, prostě. Kežby, oni to dělají na Poršáka ve tří dílu, ale to už jsou úplně jiný peníze. Jo, tak ty by se mi třeba líbily ty hury, jako tady místo OZ. To by se mi líbilo, ale prostě to je jako 250 000 pomalu, jako jo, když si je naporoučíte a tohle, to je strašný. Abych se k tomu aspoň trošku přiblížil, že bych měl hury, tak bych je mohl nechat tady na ovci, no. Nevím, no. To je dilema. Teď jsem tady zkusil ještě jednu opičárnu. Ty to je jako barevný hodně, asi sem dám to světlo, ať to vidíte. Takovouhle opičárničku tady. Jakože barevně to k sobě docela jde. Ale já furt nevím, no, jako tady ty stříbrný, jako moc to svítí zase, ty světla. Tak já prostě nevím, no, jako ty hury jsou prostě pěkný, já nevím. Přemýšlel jsem o tom, nějaký názory jsem si vyslech, stejně jsem dal jako v úvozovkách na sebe, jo. Ty hury jsem chtěl od začátku, paní se líbí, s tím občas bude jezdit paní, tak ať tam je jako nějaký botisk aspoň. Takže jsou tam hury. Já si myslím, že je to dobrý, ne, co bohodě? Co? Takže tam necháme hury, jako vypadá to hezky, aspoň to bude změna. Vlastně od toho Poršáka, že teďko stříbrný, tady takový tmavší fantraci, to já si myslím, že to bude fešák, jako jo. Takže tak, dofoukal jsem to, je to dotažený, no a co víc si přát, jako. Ono je to takový stealth, jako takový víc gangsta tohle, jo, než ty stříbrný. Hele, vyzkouším to, prodat se to dá vždycky ty kola, sehnat jiný taky, takže nějakou dobu pojezdíme tady na tom, potom až nás to přestane bavit, tak se to vymění třeba, jo. Nicméně ještě jednu věc tady potřebuji na tom autě udělat, feature přes OBD11, já nevím, kde já ho mám asi vevnitř v autě. Tam uděláme vlastně to, že budeme vidět, kolik litrů máme v nádrži, to si myslím, že je fajn feature. Takže mrskneme si tam OBDčko, připojíme se. Jako tady na tu oktávku, tam toho je opravdu jako plno. Já to nechám schválně takhle jet, jo, potichu, bez komentáře, abyste viděli, co tam všechno jde. Ono se to nezdá, ale tohle to má docela výbavu, takže tady toho je fakt jako plno. Ne všechno teda jde, ale většina z toho jde. Oni dělali normálně tady tu ovci jako s vyhřejnávaným volantem, jo, tak to už ty vidíš, tak to jsem ani nevěděl.
To je fakt jako brutálně moc, jako. To normálně nechápu. To jako, to je hustý. Tohle si tam možná taky dám. Se zapnou při couvání mlhovky, to možná, jo, to je zapný. Takže vidíš to, jak to tam mám, ani o tom nevím. Ty vole, tak tohle bude dlouhý, jako tady to je fakt hrozně moc, jako. Hele, normálně jsem si musel vyměnit kartu, protože to mám zase plný. To, co já tady chci najít, tak to tady ještě jsem neviděl, tady to je fakt hrozně moc. Mirror Dip, yes. Změna hodnoty. On. To je ono, to, co jsem hledal. Na koláže, jo, to se teďko bude hodit, to jsem tam neměl. Refuel quantity tady. On. Takže to si tam dáme, to je ono, co jsem potřeboval. Ukáže litry, kolik máte do toho, jo. Tak. Hele, já když se tady proklikám tím. Počkat, mělo by to tam být, já nevím, jestli to musím vypnout, zapnout. Teplota oleje, jasný. Rychlost. Cože? Množství k čerpání. Tak je to tady, hele. To je ono, to tam nebylo. OK. Takže to by fungovalo. Takže já jsem si to restartoval. A my, když bychom teďko dali zpátečku, což se ukážeme, budeme to tady mít nastavený na stranu pravou, jo, tak by se mělo zrcátko jakoby si dolů na kolo. Jo, sjelo. Takže paráda. A když tam dám, hele. Znova, tak. Dáme zpátečku, počkat. Tak nám sjede. Takže paráda. Já jsem spokojený. Tak by to mělo být. Tohle se tam taky máme. Kamera jede, to už víme z minula. No a nevím, s čím budeme pokračovat dále, já něco zase vymyslím určitě. Takže já jsem klasicky zapomněl dotočit konec videa, protože jsem myslel, že budu pokračovat, nepokračoval jsem úplně. Nicméně to mi dává prostor k tomu, tím, že jsou teď už Vánoce, to video bylo točené na konci prázdnin, někdy třeba září nebo něco takového. Je furt jako prostor k tomu si teďko popřát krásný nový rok, krásný svátky, krásný Vánoce, ať se vám splní všechno, co si přejete, abyste dostali a podobně. Hlavně jako čím starší jsme, tak tím jako si vážíme zdraví a podobně. Běžte si za svýma snama, kdo vám říká, že to není možný, nebo že na to nemáte a podobně. Nevěřte tomu, můžete toho dosáhnout. Postupně po krůčkách všechno jde. Opravdu věřte v sebe a běžte si za svýma snama, sny. Jo. Ještě jednou děkuju za to, že koukáte na moje videa, že vás to baví, doufám aspoň trochu, že jste mě podpořili nějakou koupí, jakoukoliv věcí, i tou nejmenší samolepkou třeba na e-shopu, moc si toho vážím opravdu a díky tomu můžou vznikat takovýhle videa a já furt můžu jako investovat jako jak do těch aut, tak do dílny, do vybavení jsem teďko plno investoval a opravdu snažím se to jako všechno vracet do té tvorby zpátky. Myslím si, že nás příští rok čeká zajímavý rok. Nechci to jako ventilovat úplně, ale mám nějaký jako mety, které bych si chtěl splnit a jdu jako naproti tomu. I co se týká vlastně tady Mercedesa, tak prostě bych to chtěl jako dohnat do nějakého hezkého stavu. Teď to tady stojí, ještě jsem na to nešáhl, ale vychytaly se různé jako věci, co se týká kosmetiky, ale to si nechám na samostatný video. Moc krát děkuju a krásný Vánoce, krásný nový rok. A opravdu měl jsem možnost takhle se tady vyděkovat v tomhle videu, už jsem to udělal na začátku, když jsem to teďko stříhal. Ale hele, mějte se hezky, opravdu to, co jsem říkal, platí. Celý prosinec makal, abych to stihnul teďko ještě před svátkama úplně všechno, veškerý resty, moc jsem toho nestíhal, fakt jako toho bylo hodně a no, nebudu to zdržovat, mějte se hezky, užijte si svátky a čus.